Takže čau kvak lidi, jmenuji se Kuba a já vás vítám u další videa. Ten stejný den, co jsem udělal Five Nights at Freddy's na Robloxu, jsem našel, ten stejný den jsem našel na YouTube Five Nights at Freddy's Support Requested. Takhle se tady ta hra na Robloxu jmenuje. Support Requested je podoba Five Nights at Freddy's Help Wanted. Ne VR, pravděpodobně jestli by to šlo. A bylo by tadyhle VR, jako Support Requested VR, to by bylo hustý. Nemám VR, nemůžu se to zahrát, ale OK. A jo, prostě, abych mohl říct, dám tomu velký bra, Bruh. protože je tady FNAF 1, 2, 3. Dark Rooms s Plush Trapem. Pardon, že mi to tady nedává, ještě se mi to nenáčetlo úplně. Plus, natáčím to na Camtasia Studio, takže. A ještě poutej to PC, takže jo. Bre. Parts and Service, Bonnie. Ventriper, Smangle. Night Terrors, Phantom Freddy. Jestli tady bude Phantom Foxy, já smrt. Takže tím, že první noc jsme hráli na FNAF jedničce, tak se na to vykašleme a jdeme přímo na Parts and Service, jej. Bre. Takže musíme fakt jako hrát od začátku. Ne, dobrý. Takže začneme hrát teda Hanec Freeze. Press button. Wear mask. Survive until 6 a.m. Okay. Use flashlight, co to bylo, jo. Okay, press buttons. Jo, dobře, dobrý tutoriál. Mačkejte tlačítka. Okay, slyším hudbu. Mlčuš! Nikdo na tebe nemá zájem, oho. Jak se mi to nenačetlo, to je funny. Ty jo, dobrý T-pose. Fortnite normálně. Proč? A ne. Ale dobrý T-pose. OK. Proč ty pouzujete? To je strašný s váma. Jo. Jo, najednou Mangle prostě z toho místa toho by byla na to. OK, já předtím, než něco budu dělat dalšího, dělám si z toho jenom srandu. Aha, tady ho nemáte. Jo, dobří, teda, bre, dobrý. Skoro vůbec to nevidím, jo vidím, jenom jsem snad Bruh. hus, jako vážně, screenshot masky. Face of depression. Spíš tadyhle to je the face of depression. O čem to mluvíš? Abychom... Nebyl jsi tady předtím, kámo? OK. I'm here to kick you. Oh, nah. To je stejně jako z Help Wanted, bruh. Thank you.
mě vystrašil. Tak. Jdi do prčic! No a takový, jestli najdu tyjo Final Fantasy dvojku, tak to bude stejný. Ale pravděpodobně místo toho, abych udělal sérii z Final Fantasy 7 jako z tamtoho, který jsme udělali, nebo který jsme hráli, tak udělám asi sérii z tadyhle toho, protože když si představíte Help Wanted a hrajete takhle tu hru, podíváte se doprava a najednou vidíte Chiku, jak jde přes ty dveře, nebo se podíváte doprava. Fuzzing hell. Ahoj. To je úplně čau Freddy, prostě si půjdu. Fuzzing hell. Co mám chtěl říkat? Neříkejte mi, že já zemřu tím, že... Ne! Jak se to stalo? Ale jo, hra je docela dobrá, když klikneme na tadyhle ten šudlík. Nebo prostě na tadyhle páčku. Fuj. Musí kůže. Počkej, on je tu event repair normálně. Ale bylo to divný, že mi to nedalo zvuk toho jumpscare. Jo, prej jumpscare, prej, že mám použít 10 Robuxů, jo. Není tady let, ne, to je donej 10 Robuxů, wow, určitě, fakt jumpscare, jo, jinak je tady multiplayer, takže ten, jestli si chtěl někdo se to zahrát, tak mě zahrajem. Ale... Dark Rooms nebudu hrát, protože, jo, musím. Proč ne tohle? To jako musíme dohrát něco z toho, jakože Final Fantasy 7. Klidně jo, zahrajeme Final Fantasy 7. Ček, kamera, server, jo dobrý, press buttons. Tohle to je nejlepší tutoriál na světě, musíte mačkat čudlíky. Jo, podíváte se sem doprava a nenovíte Chiku, jak. Tohle tu lidé. Fuj. Dopr... Jo, jinak tady vám ukazuje, kolik máte energie a kolik vám to žere. Focus on getting you through your first week,
Okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible jako for the damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have... Okay, sorry, teďka toto, ale když jsme měli jumpscare od Papita, proč mi to připadalo jako, že to bylo jako ten Night Marionette? Bruh. Aha, mute call. Teďka jsme tady sami. Takže když jsme hráli Five Nights at Freddy's 1, tak tady bylo 6 papíru. 6 malé. Teďka už jsou tady jenom 2, bruh. Okay. Takže pořád deprese. Deprese. Oni tady jela úplně na zemi, úplně je kytička. Nebo něco, prostě Chica taky, Freddy taky. To si jako Foxy. Pravděpodobně tady není Golden Freddy, to já vím. Ale je to hustý, že když otevřete, zavřete, nebo zavřete a necháte tady na ty ty, on to tady říká, kolik berete. Ale je to spíše na nic, to je jenom ztráta energie. Asi tady na toho kanálu bude Roblox kanál. Jediný, co tady budu dělat, je budu hrát hry z Robloxu. Je tak. Tak jo, jo, zatímco tadyhle čekáme na to, můžu udělat ze sebe úplně fun. Půjdeme na tento počítač. Bum, co to je? Z čeho to mám? Ze všeho. To se kde? Neříkám, že je to v tom. Bonjour. Co je tohle? Ok, počkat. Dobrý. Ano, prečisté. Takže dokumenty, Camtasia Studio, jo, tadyhle, všude, Voice Retro, Sputa 4, ještě zůstane tady, jo, tadyhle všechno. A proč mám málo? Za prvé hry, za druhé, vždycky když udělám video, takže třeba dokumenty, Camtasia Studio, tadyhle všude byly hry, teda videa, které jsem já natočil. Všechny ty hry jsem vymazal a až dokončím tadyhleto video, tak pod to Voice Narrations se dá video. To video pak se stříhám, možná tam jim můžu dát mýmy a tak. Klidně. Což se možná dneska stane, protože... Nevím, nudím se. Please give help. Co to? Co to? Kra? Thank you.
to sakra? Jo, můžeš teďka relaxovat, já si ze mě srandu, tadyhle tomu říkáš relaxování, nějaká holka tam dělá ten Five Nights at Freddy's theme song. A oh, ne. Jo, uvidíme se do šíra. Okej. Okay. Klidně, jestli pak chcete, můžeme s tadyhle to udělat sérii. Jestli si se mnou chce někdo zahrát, rád zahraju. Rád se s ním zahraju, protože je tady dle open menu v multiplayeru a tadyhle. Join a random FNAF server, join a friend, tady se můžeme přidat do kamarádů, nebo se mnou přidat do kamarádů a klidně můžeme to. Nebo si, jestli někdo má Discord, tak můžeme klidně na Discordu. Je to úplně jedno, klidně se můžeme přidat do kamarádů a zahrát si a jo, když tam mám prostě join a friend. Jo, to je SR, klidně klikneme na to, zahrajeme si. Tak jo, jestli vám tady to video líbila, dejte like, odběr, komentář, sdílení a uvidíme se v další videa. Čau, a předtím chci děkovat tadyhle jednomu takový neférový pták. Nevím, ale proč, nevím, ale musel jsem se zasmát. Děkuji moc, neférový pták. Neférový pták, ano. A jo, uvidíme se u doživra. Čus.